Dneska nás přivítalo Miltemi na Rodosu. Kolos rhodský, jeden ze sedmi divů světa, nás při vjezdu do přístavu již nevítá, přesto však město Rodos patří mezi nejkrásnější středověká města. Ostrov Symi leží 20 mil severně od Rodosu a pro jachtaře patří mezi nejoblíbenější, protože má mnoho dobře chráněných zátok. Právě se blížíme k ostrovu Thyra neboli Santorini. A je to asi nejkrásnější ostrov z jižních Kyklád. Ostrov kdysi tvořil vulkanický kužel vysoký 1500 metrů. Ten se však kolem roku 1650 před Kristem otřásl největší explozí v dějinách planety a celý se propadl do hlubin. Nastala obrovská vlna tsunami, která zničila minojskou civilizaci na Krétě. Dnes patří ostrov Santorini asi mezi největší lákadla turistů v Řecku a trajekty sem denně přivážejí tisíce turistů na prohlídku městeček Thyra a Fira.